Že Lucko, vy budete letošní Stardance tak trošku součást manželského boje. Kdo bude králem nebo královnou parketu, jste na to nachystaná? Už jsem si zvykla, už jsem to pochopila, už jsem si zvykla, myslím, že to je dobrý chili celého Stardance. Double chili vlastně máme. Vy jste jedno chili a pak je chili. Dobře. Vlastně minulý ročník tak byla Marek Adamčík a Eva Adamčíková, ty neustále tvrdí, že se jenom budou podporovat, tak vy už od začátku tak jako trošičku říkáte, že nějaká rivalita tam bude, zdravá. Samozřejmě zdravá rivalita, jako my už máme i v plánu nějaký jako srandy na Instagramu, aby jako jsme udělali nějakou zábavu, ale jako my toho občas i využijeme právě jako k tomu si třeba jako pomoct navzájem, což je samozřejmě velká výhoda, takže třeba když budeme potřeba pomoct se zvedačkama. No tak přijde tvoje žena, ano. Místo mě udělá zvedačka. No, jakože by tam jenom skočila, zvedla a pak vrátila. Ne, to zas ne, ale rozhodně jako zkusíme využít, samozřejmě je to těžký, protože my se musíme střídat o hlídání syna. Takže jako výjimečně někdy, když to půjde, ale určitě jako nějaká i rivalita o muziku, o nápady tam bude. Takže možná syn bude chodit i s váma do zkušebny. Asi nejspíš jo, no. Jo. Určitě tam možná někdy bude, pokud třeba my tam budeme mít jenom nějaký, že to bude že třeba nevím, hodina tam budeme, jako kdy my budeme trénovat, pak hodina, kdy se tam jako spolu potkáme, tak třeba by tam byl, ale... Ale většinou jsme to vymysleli tak, že to máte dobrý, že... Že vlastně to máme, že to na sebe navazuje, že se ho jenom třeba předáme nebo takhle, protože to by bylo peklo. Tak vy vlastně se netajte tím, že ráda máte ráda chůzy, procházky, takže nějak jako fyzicky jste na to připravená na Stardance? Myslím, že na to není nikdo připravený. Z herců určitě ne, protože my jsme takový jako, že... Takový, my jsme zvyklí jako hodně mluvit, jo, a v těch rolích, teďka třeba zkouším komedii, máme za chvilku premiéru, aby bylo jasno, tam furt mluvíme a to si člověk myslí, jako, že je ve formě, ale vůbec ve formě není, jeho mozek je možná ve formě, takže já nemám ani tak strach jako ze zapamatování si věcí, protože na to jsem celkem to, ale právě z toho fyzického, no ale doufám, že dostanu pěkně zabrat od tebe. Dostaneš, no určitě budeme třeba posilovat tak, spolu. Já myslím, právě, že fakt? No, si tam třeba uděláme pár sklapovaček. Jako předtím? No, předtím. Aha. No. Tak na ty zvedačky, aby byla síla, ne? No to musíš ty mít. No to já taky, ale ty taky. Musíš mít centrum pořádně držet. Aha. Je pravdou, že jestli to máte v rodině, tak Kateřina, vaše manželka, tak ty zvedačky opravdu minulou Stardance, to bylo vlastně v každém tom čísle, v každém vystoupení byla. Tak vy to máte stejně s těma zvedačkami, že máte rád? No samozřejmě, to je takový náš styl jakoby tancování. My jsme se hodně soustředili na show dance, chtěli bychom dělat i takzvaný kabaret, což je víceméně, že partnerka je furt jenom ve vzduchu. No já s Káťou, neboj. A samozřejmě bychom toho chtěli využít. Oni měli výhodu, že prostě Vávra, ten měl ruce jak já stehno, takže tam jako ty zvědačky šly fakt jako úplně snadno. Dokonce jako i zatančil některé věci, které třeba já bych neutáhl prostě svalově. Zas naopak třeba byly některé věci, které já bych zvládnul líp, protože už mám tu techniku. To on to dohnal těma svalama. A myslím, že my teďko jsme tak na tom stejně s Káťou, teďko s tím Oskarem, že jako si myslím, že tam není nikdo v nějaký výhodě, že bychom to prostě využili oba dva na maximum, jak to půjde. No uvidím, když tak budu tancovat s Oskarem a ty budeš s Káťou, abyste vyhráli. To ne. My se nás budeme koukat. A vy jste zmiňovala to bolavé žebro, tak teď máte tady nějaký klidovější režim? Nemám, to bych velmi ráda měla, ale zjistila jsem a někdo mi to potvrzoval teda ze všech stran, že naražený žebro bolí snad ještě víc, než to zlomený. A já, když se to jako stalo, tak jsem to tak jako skácela k zemi na tom jevišti a říkám tak a mám po Stardance, konec. A pak jsem šla teda do nemocnice a říkali, že to bude bolet dlouho, ale že to jako bude dobrý. No. Takže můj široký hrudník to vydržel. Takže v srpnu jste připravená tančit? No já doufám, že ty... Jo, no, ano, samozřejmě. A synové, tak budou se moc dívat vlastně na vás ve Stardance? No, když budou chtít, tak proč by nemohli? Nemůžou, no. Takže určitě vás budou i podporovat. Se na to musí těšit. Já doufám, že nebudou podporovat někoho jiného, že by si vybrali jiný pár třeba, ale taky se to může stát, že jo, když třeba to, ale oni jsou opravdu, tak my jsme taková jako pevná jednotka s klukama, takže oni byli moc rádi, že jsem do toho šla, jenom jako se ptali už na partnera a říkali, jestli jako na mě bude hodné, tak se starají, no, my jsou taky rytíři. Teď se vybírají písničky, na které se bude tančit, tak bude tam i nějaká vaše? Já doufám, že nebude, to by nemělo být, ne. Ty jsi řekla, že ne, tak ne, že jo. To ne.
Mně se líbí, když člověk si vytváří, jako, protože k těm svým písničkám já mám nějaký vztah a už to mám spojený s nějakýma příběhama a teď chci vytvářet nový příběhy zase pro diváky, aby se bavili, aby to bylo nový a hezky. Vy jako herečka jste zvyklá asi chodit na podpacích, ale umíte si představit, že na nich budete teď tančit? No já na to právě moc zvyklá nejsem, takže já mám po operaci asi dvojitý, trojitý, takže to pro mě bude asi největší challenge úplná, ty podpatky.